Dneska si v Robloxu postavím svou vlastní poštu a budu lepší než Česká pošta. Což zas tak těžký úkol nebude. Že začneme tím, že si tady postavím takhle konvejor na zásilky. Jak vidíte, už z toho vychází první zásilka. No a zásilky mě už udělali $15, což znamená, že můžu jít sem a koupit si další dropper na zásilky. No a napište mi do komentářů, jestli máte rádi Českou poštu nebo ne. Jo, mám skoro 100 dolarů, takže si můžu koupit třetí dropper za $75. Tak jo, můžu si koupit čtvrtý dropper na zásilky a tady budeme si moct koupit další, ale já chci začít stavět budovu mé pošty. Takže si tady vezmu, kolik tady mám zatím vyděláno, $250 a za $30 si tady koupím takhle tenhle ten krásný frame a za dalších 55 zeď. Jak vidíte, už začínáme stavět moji krásnou poštu. Tak jo, mám $605, takže si koupíme pátý dropper za $450. Už máme dva takhle velký konvejory. To jsou určitě všechno zásilky z Číny. Za $75 si tady koupíme nějaký floor. Jo, to jsme si koupili tady jakhle, jasný. A máme $750, což znamená, že si můžeme koupit šestý dropper za $650 a budeme vydělávat ještě víc peněz. Tak jo, už mám $1000, kde si koupíme sedmý dropper. To kupujeme samý droppery, sakra. A máme tady poslední, který stojí $850. Musíme si tím koupit něco tady, něco hezkýho. Můžu si koupit tady další, takhle podlaží. Aha, za tohle jsem dal tolik peněz, jo. Tak jo, poslední dropper konečně koupený. A teď už se můžeme vrhnout na stavení té pošty asi. Jo, koupíme si tady vzadu stěnu. Wow, ok. Fuh, to jde do nějaké temnoty všechny ty balíčky. Koupíme si stěnu tady vzadu za $250. A něco levného, no, moc tady levné věci nejsou, jak tady stěnu si koupíme. Máme ještě $300, tak já nevím, jak třeba tady $250 za něco dáme. Ani nevím za co. Ale už se nám ta pošta začíná krásně stavět. Máme $1000, jak si za 400 koupíme tady nějakou ještě zeď. Co to rozšířili. A koupíme si elektriku za $250. Můžeme ji vypnout, zapnout. Pojistky down prank. Můžeme udělat. Koupíme si za $30 nějaký stěny na konvejory, aby byly proteknutý. Můžeme si koupit tady stěnu. Jo, takhle, no to vypadá teda mnohem líp teďka. Tak, tady si můžeme prý koupit nějakou kasu. Mám tady dokonce nějakýho prodejce. Jo, ale ještě si musíme koupit tu samotnou kasu za 300. Hej! Já tady jsem dvakrát. Co to má být? To je nějaký můj klon. Ale už tady přichází první zákazník. Československé pošty. Ano, nejsem Česká pošta, ale jsem Československá pošta. A jak vidíte, jo, tak to je asi nějaká balíkovna. Odnesi od nás zásilku. Za $175 si tady koupíme ani nevím co. A za $300 si koupíme další tady floor, kde si můžeme koupit zeď, na kterou momentálně nemám. Takže si tady vezmu penízky, co jsem si vydělal. A $175 za zeď. Tady si můžeme koupit nějakou bránu. Můžeme ji dokonce i otevřít. Má to takovou hezkou animaci. Ty jo. A jestli koupíme další zeď? Ne, já jsem omylem koupil okno, to jsem nechtěl. No a tady si koupíme za $600 střechu, aby nám na ty zásilky nepršelo. To by bylo hodně špatný. A za $350 světla, aby jsme na to vůbec viděli. No a tady je teďka taky temno, takže za $500 si musíme ty světla koupit. My tady nechceme být asi po tmě, že jo? Tak a jdeme pokračovat tady. Za dalších 350 si koupíme další zeď tady. A co si můžeme koupit? Můžeme si koupit za $400 další bránu, tak jak ji otevřem. A už zase nemáme peníze. Ale když se koukneme, tak pošta už začíná vypadat fakt jako normální fungující. Tak jo, mám skoro 4000, tak pojdem to všechno utratit. $600 za střechu, 350 za světla. Tak až. Ještě co si můžeme tady koupit? Si koupit za $850 auto? Ukáž. Wow, my máme pošťácký auto. Máme pošťáckou dodávku. Hej! Kam si myslíš, že jedeš? Pustý. Tak pro nás jdu dalšího kurýra. Pojď sem, ty šmejde, já tě předeju. Narazil jsem do tebe. Hej, co děláš s mým autem? To je šmejd. Máme tady normálně krásné město. Je tady něco k dělání k městu, nebo se tady můžu jenom prostě projíždět? Je tady nějaká mise? Nevypadá to tak. Protože to je mrtvý město, tak to by mě zajímalo, komu ty balíčky doručujeme, když tady nikdo není.
ale tady policejní stanice, můžu jim ukradnout auto? Pojď. Nemůžu jim ukradnout auto? Tak to je teda špatné. To se mi nelíbí, já jsem jim chtěl ukrát fízlům auto. Tak asi jedem zpátky a uvidíme, kolik jsme mezi tím vydělali. To mám skoro 3000, ale to asi nebude stačit, abych dokončil moji poštu. Tady je konkurence, tady je PPLko, tady je DPDčko a tady je zásilkovna. Ale my, Československá pošta, zatím vypadá nejlíp. Ale můžeme si tady za... Wow, ty vypadáš skoro stejně jako já. Můžeme si tady koupit $350 nějaký mailbox, sem lidi můžou házet dopisy. Za $250 Post Office of Robloxia, ne. To je Post Office of Czechoslovakia. A za $300 takhle, poštovní office. Tak, si můžeme koupit tady, nebo koupit. $175, jasné, tady za $400 a v tom další boxi, že tady máme všechny ty zásilky, pokračujeme sem, $400 za ventilaci, aby se tady dalo dejchat, tady střešní okna, tady takhle na zeď, aby to vypadalo hezky, a tady taky můžem, takhle, no vypadá to mnohem líp takhle, takhle to vypadá moderně, předtím to vypadalo strašně retro. Za $250 tady můžeme koupit nějaký security, ale nevím teda, kam se to podělo. Tady si za $350 můžeme zase koupit střešní okna, $400 za kytku, sem, co máme tady, jasné, nějaké věci, vezmu si tady $500, co jsem si mezi tím vydělal. Tady si koupíme za $250 okno, nějaký krabice, jasný. Takhle. Tak a tady vypadá, že zbývá poslední button. Uvidíme, jestli to je poslední nebo není. 750 drive-in. Jo? Tyjo, my jsme dokončili. My jsme normálně dokončili takhle rychle naši českou poštu. A tady zásilkovna, koukejte, jak je hnusná zásilkovna. DPDčko a PPLko bankruptovalo, už tady ani není. Takže Československá pošta vítězí. Tak teď už zbývá asi jenom jediná věc. Bum! A Československá pošta je pryč.